Krásný dobrý den, já doufám, že se slyšíme, že mě také vidíte. Já vás dneska vítám na dalším řady webinářů se zaměřením na tipy a triky, jak rozvíjet informatické myšlení na druhém stupni základní školy. Mé jméno je Petra Vaňková, tímto webinářem vás provedu. V tomto webináři se zaměříme tedy hlavně na druhý stupeň. Celkově by měl webinář trvat přibližně takových 45 minut mého povídání. Potom následně bude čas i na vaše dotazy. Nicméně já budu příležitostně, tak jak mi to jenom mé oči dovolí, stabilovat i chat. Takže pokud se budete chtít případně na něco okamžitě rychle zeptat, tak neváhejte, já se pokusím rychle reagovat. Každopádně na konci se pak pokusím, když tak projít chat, abych zjistila, jestli vám třeba něco nebylo jasné. Rovnou říkám, že tento webinář je zaměřený spíše na takové jako začátečníky, kteří se snaží zorientovat v tom, jaké možnosti jsou právě pro rozvoj toho informatického myšlení pro druhý stupeň základní školy. A zároveň se více budeme zaměřovat na programovací jazyk nebo programovací prostředí Scratch. Ale každý z vás se tam určitě najde i něco pro sebe. A samotný obsah, samotnou prezentaci webináře potom samozřejmě na konci dostanete k dispozici. V té prezentaci jsou i všechny odkazy, o kterých já budu mluvit, nebo jak se budu vlastně na ty různé webové stránky přepínat a jak s nimi budu pracovat. Tak, samotný obsah. Nejdříve se neobejdu, nebojte se, velice krátký, drobný vstup jenom do toho, co je to informatické myšlení. Na to tady nemáme vůbec čas a mohlo by se o tom mluvit hodiny, ale to nejdůležitější bude vlastně to, jakým způsobem se snaží v současné době Česká republika zajistit přípravu učitelů na to, že se změní RVP směrem v informatice, nebo dobře, já budu říkat v informatice, v současné oblasti informačních a komunikačních technologií právě na ty možnosti a na ten rozvoj informatického myšlení. Zkusím vám dát také na konci nějaké tipy na to, kde se vlastně odpíchnout, kde prostě, abyste se nemuseli bát, kde začít, pokud se opravdu tady toho bojíte. A doufám, že uvidíte, že i ty materiály, které jsou připravené, a i ty webové stránky, které jsou v současnosti velmi dobře a zajímavě udělané, které budu třeba ukazovat, takže vás neodradí právě od toho rozvíjení informatického myšlení. Ať už to dopadne jakkoliv, tak teda myslím s tím naším kurikulárním, co naší kurikulární změnou, tak i ten pojem informatické myšlení se v současnosti jako fakt hodně snad nadužívá ještě společně s dalšími pojmy, jako je třeba digitální gramotnost, informační gramotnost, algoritmické myšlení a tak. To samotné informatické myšlení má svůj takový jako, dejme tomu řekněme, moderní základ už někdy na začátku 21. století, kdy Janet Winks přichází s tím, že musíme lidi naučit myslet ne mechanicky, ale nějak logicky, ne prostě zautomatizovaně, ale tak, aby dokázali přemýšlet nad konkrétními problémy. A vlastně říká, že tohle je jeden z důvodů, jak plnohodnotně fungovat v tom 21. století. Předpokládá to něco, čeho se do současných žáků, studentů, možná i vyučujících bojí, a to je vlastně kombinace matematického a technického myšlení.
Je to, našla jsem takovou zajímavou, nebo tak, jak se vykládá, vlastně je to informatické myšlení laicky, je to schopnost myslet logicky jako informatik při řešení problému. To znamená, aby byl člověk schopný popsat problém, nějakým způsobem vyhodnotit, jak ten problém řešit, popřípadě ho uspořádat na nějaké drobnější, menší kousky a hledat řešení, které by mělo být co nejvíce obecné. No a právě tady k těmto, dejme tomu, k tomuto typu myšlení se v současnosti připravovaly poslední 3 roky učebnice, které by měly právě podporovat rozvoj informatického myšlení v rámci projektu, který se zkráceně nazývá PRIM. V té spodní části mé prezentace vidíte i odkaz přímo webovou stránku, kde se můžete dočíst úplně nejvíce informací právě tady o tomto projektu. V rámci toho projektu vzniklo původně 11 učebnic, dneska jich tam těch materiálů ještě více a zaměří se vlastně na 3 takové základní oblasti. Jsou to 3 z oblastí, které vlastně budou důležité pro tu nastávající kurikulární změnu. Ta první oblast se zaměřuje na algoritmizaci, dejme tomu, ta druhá na práce s daty a na ta třetí vlastně na robotiku. Nejsou to jediné oblasti nebo jediná témata, která tedy v tom novém programu jsou, ale jsou to jedny z těch, kterých se možná učitele i nejvíce bojí. Já dneska budu mluvit právě nejvíce o té první oblasti a o té oblasti algoritmizace. Ráda bych vám představila 2 učebnice a jen tak, abyste věděli, jak s těmi učebnicemi, jak ty učebnice, jakou mají koncepci, jak vlastně vypadají, ale jenom abych doplnila ještě další 2 vlastně záměry, tak já se k tomu teda pustím obrazovku a ukážu vám, jak to vypadá. Tak teďka už by to mělo všechno zafungovat správně. Že ta jedna z těch základních částí se týká informatiky jako samostatného tématu. Já se budu hodně orientovat hlavně na ten druhý stupeň, takže můžete si všimnout, že byly vytvořeny vzdělávací materiály pro všechny stupně. Každopádně to, co se týká samotného tématu informatika, tak je zřejmě v těchto 2 základních učebnicích a to je práce s daty a základy informatiky pro druhý stupeň. Ty základy informatiky, když se do nich podíváte, tak zjistíte, že jsou určeny převážně, nebo že jsou doporučeny, ne určeny, ale doporučeny pro takový 5., 6. ročník, a hodně jsou inspirovány unplugged aktivitami, to znamená aktivitami bez přímého použití technologií. Hodně se orientují na kódování, na binární čísla, na informační systémy a vlastně doplňují je i potom následně úlohy pro ověření kompetencí třeba z bobříka informatiky. Že z tohoto ohledu pro vás třeba tato učebnice bude zajímavá. Co se týká druhé, která je tomuto určená, nebo tomuto tématu určená, tak to se jmenuje práce s daty. Ona je teda už od 5. ročníku, jak vidíte, určená a vlastně zde jde více o, dejme tomu, informační gramotnost, to znamená práce s daty. Jak data jakoby evidujeme, jak je hodnotíme, třídíme. Jsou tam i různé problémové úlohy, dozvíte se tam, nebo jsou tam jednoduché úkoly, které na sebe navazují. Je to velmi zajímavá a pěkná grafika už vlastně i pro ten první stupeň. Ta druhá velká oblast, o které já dneska nebudu mluvit, jsou základy robotiky, kde kromě toho rozvoje algoritmického myšlení nebo toho
informatického myšlení, ale hlavně toho algoritmického myšlení, se hodně uvažuje také o konstrukcích. A pro druhý stupeň byla zvolena pro představení tady této tematiky Lego Mindstorm. Dozvíte se tam v té učebnici, jak nakládá s Lego Mindstorm v 11 aktivitách, kde jsou popsané jak konstrukce, tak potom ta samotná metodická část. Já jenom si metně vybavuju, že mně se docela líbila ta aktivita mixér, nebo třeba je tam tempomat, parkovací hodiny, nebo parkovací jako takový asistent, ne hodiny, parkovací asistent, že do toho se potom můžete podívat více. Já teda budu mluvit hlavně tady o té kategorii programování a algoritmizace. A tato kategorie programování a algoritmizace je skrze tyto učebnice rozvíjena hlavně prostřednictvím prostředí, to je takové velmi zajímavé sousloví, kterému se říká Scratch. Já myslím, že mnoho z vás se Scratchem už třeba v nějaké podobě setkali. Zde se předpokládá právě pro ten druhý stupeň využití blokového prostředí. Scratch samozřejmě najdete na Scratch Mid Edu. Kdybych vám mohla doporučit ze své praxe, tak už na začátku je dobré, když žáci mají své přihlášení. Kdybych vám mohla doporučit ještě něco lepšího, tak je využívat offline aplikaci, která ale bohužel má někdy své takové mouchy. V tom online je to většinou všechno aktualizované. Ta samotná tvorba, ono to prostředí doznalo za poslední 2-3 roky docela velkého skoku, co se týká i grafiky, i samotného ovládání, samotných scénářů, práce s kostýmy. Je to takové prostředí, které vlastně je možné s dětmi využít už na prvním stupni v těch jednodušších aktivitách. A když jste si všimli, tak vlastně i na tom prvním stupni existují podklady pro tu práci se Scratchem. Ono vlastně celá ta logika tady toho vytváření těchto třech učebnic je v tom, že vlastně na sebe postupně logicky a co se týká úrovně znalostí dětí navazují. Na tom prvním stupni jsou to opravdu takové jednoduché hry, aktivitky a dále se rozvíjí tady v té učebnici druhé, která je teda dobrá, nebo je doporučená pro takovou 7. třídu základní školy. Tak tady už se pracuje třeba s čtením kódu, porozuměním toho kódu, vyhledáváním chyb. Dost je velký třeba apel daný na spolupráci a vlastně objevování těch žáků toho kódu, jak vlastně funguje. A to je vlastně i to nejdůležitější a celá ta podstata té práce na tom druhém stupni, jak ty projekty, které jsou potom pokročilou prací těch žáků, tak i tady ta první učebnice hodně pracuje s tím, že ten žák se sám snaží najít své řešení. O to více, ale musím říct, je to strašně obtížné pro učitele. A pokud z vás už někdo takovou zkušenost má, tak určitě víte, že ta práce těch žáků, když každý z vás odevzdává, každý vám z těch žáků odevzdává úplně jiný typ materiálu, je opravdu jiný typ kódu, tak je jako hodně nepříjemná a pro učitele je to hodně vyčerpávající. Tak jenom tohle bych ze začátku vás na to chtěla upozornit. Ale na druhou stranu, to, co mě se tady na tom líbí, je to, že mě vždycky dokáže nějaký žák překvapit svým originálním řešením. Mnohdy však je to řešení, nebo ne mnohdy, to bych nechtěla říct, ale občas je to řešení, které je popravdě jenom jednoúčelové. To znamená, že vlastně
platí jenom pro konkrétní třeba sadu příkazů nebo pro konkrétní řešení. Ale to, co, na co bychom měli pamatovat, je právě i to, aby to bylo co nejobecnější, a to někdy úplně není, není tak u těch žáků. Jak to říct, ne užitečné, ale prostě, když jim to funguje, tak to stačí. Tak, já bych vám teďka chtěla jenom v rychlosti představit, protože toho času vážně úplně moc nemám, jak je možné pracovat s tou učebnicí pro ty projekty, to znamená, ne pro ty projekty, pro programování pro Scratch, pro druhý stupeň právě, kterým by se na druhém stupni mělo začínat. Tady před sebou vidíte jednu z prvních stránek, která vlastně říká, že ta učebnice je opravdu rozdělena, že ve prostřednictvím ní můžete odučit celý rok. Teoreticky v tom úplně ideálním slova smyslu je koncipovaná na takových 30-32 hodin, kdy opravdu na sebe ty jednotlivé části velmi plynule navazují. Jsou ty materiály, a to je strašně důležité vědět, jsou rozděleny na takové asi tři kategorie. První kategorie jsou takzvané žákovské listy, které dostanou přímo žáci. Druhé jsou pracovní soubory pro ty žáky, se kterými už pracují, takže oni mnohdy nepracují nebo vlastně většinou nepracují úplně od začátku a netvoří úplně od začátku. A třetí, což může být obrovský právě potenciál pro učitele, kteří se bojí nebo nikdy se úplně nesetkali s tím rozvojem algoritmického myšlení, informatického myšlení u žáků a bojí se, jak to bude vypadat, tak je to docela pěkný, nebo řekla bych velmi pěkný metodický popis, jak krok po kroku projít těmi aktivitami. Musím říct, že někdy je to trošku práce pro učitele, který třeba této oblasti nebo tomuto tématu neúplně holduje nebo se s ním setkává poprvé. Ale ty metodiky, ať už u tohoto, u této příručky, anebo u té příručky pro pokročilejší, pro ty projekty, je opravdu psaná velmi lidsky. Je psaná tak, aby vlastně každý z těch učitelů, i těch, kteří jsou úplně na začátku, i těch, kteří se snaží už s dětmi dělat třeba ty pokročilejší aktivity a ty pokročilejší učitelé, tak tam každý najde vlastně to, co si myslím, že je důležité pro rozvoj toho informatického myšlení, tedy konkrétně toho algoritmického myšlení. Já bych ještě chtěla tady u téhle učebnice upozornit na to, že ona kromě toho, že jsou tam ty základní, to základní učivo, tak má samozřejmě také, protože se předpokládá, že ty žáci pracují i svým vlastním tempem, což je další úskalí pro učitele, tak tam jsou i další materiály, které už nejsou základním učivem, ale jsou jakoby rozšiřujícím. Takže i ten žák, který dokončí tu základní práci, tak může pokračovat dál v té aktivitě. Vlastně tam, kam se dostane, tak tam potom rozvíjí dál ty své dovednosti, protože tohle je třeba spíše právě o těch dovednostech. Já ještě ukážu, jakým způsobem vypadají ty pracovní listy pro žáky. Vybrala jsem si pro vás akvárium. To by mohlo být takové uklidňující. Tady vidíte, jak vypadá přímo ten materiál pro žáka. A rovnou bych chtěla říct, že i v téhle době, v jaké se nacházíme, když se podíváte, jak je ten materiál koncipovaný, tak vlastně ten žák teoreticky by mohl procházet částečně tím materiálem sám. Celé ty aktivity jsou popsané právě tak, aby i žáci mohli společně spolupracovat a aby žáci mohli postupovat vlastním tempem. Já bych jenom chtěla říct, že tady u tohohle se nikdy nemá nic uspěchat,
protože vy nikdy nemůžete vědět, jak ten žák té koncepci porozuměl. A pro mě úplně to nejhorší při tom rozvoji algoritmického nebo toho informatického myšlení je to, když vlastně žákovi krok po kroku ukážete, jak se nějaký algoritmus tvoří. A ještě ten algoritmus vlastně vychází z vašeho způsobu myšlení. Jo? Nebo z mého způsobu myšlení, abych mluvila přímo o sobě. No a tady se právě můžete podívat, jak ty jednotlivé kroky pokračují. K učitel tady k těm žákovským listům naopak dostane vždycky ten snímek a pod tím má metodické poznámky a co je úplně super, tak i řešení úloh, takové to řešení úloh, které by mělo být to první, které vás vlastně, které třeba žáky by mohlo napadnout, nebo řešení, které je třeba nejobecnější. Já nechci úplně používat slovo nejefektivnější, protože se ho při tom rozvoji toho algoritmického myšlení popravdě trochu bojím. Že tohle dostane do ruky potom učitel a opravdu se nemusí bát, jak to krok po kroku, i dokonce, co já na těch učebnicích oceňuji, nebo jak jsou i koncipované, je, jaké problémy by vám třeba konkrétně mohly nastat. No a kromě tady té samotné těch žákovských listů a té metodiky, učitel dostane k dispozici ještě jednu věc, a to já si jenom tady musím, pardon, zase přesdílet. To, co k tomu také učitel dostane, tak je přímo už vytvořené takové základní podklady, které jsou pro toho učitele velmi důležité. A ta první učebnice vlastně má ty podklady vytvořeny i přímo v onlineové podobě, takže když se potom podíváte do toho vzdělávacího materiálu, tak tam najdete i online pracovní soubory a můžete se podívat na většinu z těch materiálů, které jsou připraveny. No a potom se už konkrétně podíváte do té aktivity, která je pro žáky k dispozici. Pokud jste nikdy nebyli v tom prostředí, tak jenom upozorním, že je tam vždycky ta možnost podívat se dovnitř projektu a to do libovolného projektu, nejenom tady u tohoto projektu, který máte teď třeba konkrétně před očima. A ve své podstatě je to taková prázdná pracovní plocha, do které žák pracuje a je schválně prázdná, aby se učitel nebo žáci nezdržovali s tím prvním takovým jako, nechci říct jako konstruováním, ale dejme tomu konstruováním toho, jak vypadá pozadí, jak vypadá hlavní postava, tedy v tomhle případě rybka nebo více rybek. Ale vlastně ten učitel a ty děti, ty žáci, už se mohou přímo věnovat tomu problému. A to je tady vlastně na tom strašně moc důležité a tahle učebnice přesně tohle podporuje. Ta druhá učebnice jde trošku opačným směrem. A to tím směrem, že se snaží poukázat na to, že žáci se ty konkrétní projekty tvoří vlastně úplně od začátku. Jsou konstruktéři, ráda používám to slovo konstruktéři i tady v této souvislosti, celé té aktivity, celé té hry, to znamená, že mají i možnost pracovat na svém vlastním vizuálním vzhledu a to je vlastně i to, co podporují tady ta učebnice, ta druhá učebnice, která se jmenuje Programování ve Scratch pro pokročilé. Ale je až třetí v té řadě, to znamená, že ty žáci úplně nejlépe, aby znali třeba ty algoritmické konstrukty, které už této učebnici se předpokládá, že vědí, že se s nimi setkali, jako jsou třeba cykly, jako jsou podmínky, částečně se seznamují s novými bloky, tak tady by všechno to, co nabyly v těch prvních dvou učebnicích, nejlépe měli využít právě pro tu vlastní tvorbu svých vlastních
svého vlastního materiálu. No a jak tady vypadá tento materiál? Ten vypadá tak, že vlastně ta celá metodická příručka je sestavená z 9 různých projektů. Tyto projekty jsou odhvězdičkovány. Já jsem se ještě stáhla tu verzi, koukám, že která ještě není úplně ta poslední, tak se tím nenechte zmást. Je tvořena z projektů, které jsou malé projekty. To jsou projekty, které mají upozornit na nějaký algoritmický konstrukt nebo na nějaký postup, který je potom důležitý v některém z těch jiných projektů. Vidíte, že to, co tady je dobře viditelné, je, že ty žáci už opravdu i něco musí znát, že musí třeba znát, co je to proměna, musí znát, co je to nekonečný cyklus. Neměli by se s tím seznamovat úplně jako poprvé, ale je to něco, co vlastně procvičují, na co navazují v těch předchozích svých dovednostech z těch předchozích aktivit při rozvoji toho informatického myšlení. To znamená, není úplně dobré vzít si, tahle učebnice je třeba doporučená pro 8. 9. ročník, ale není úplně dobré si vzít jako úplně tu první učebnici, s kterou začínáte tím rozvojem toho algoritmického nebo informatického myšlení, protože opravdu je už nutné, aby ty žáci měli nějaké předchozí dovednosti nebo vědomosti tady z této oblasti. Kromě toho, že vlastně jsou tady rozděleny ty projekty na ty menší a větší, je tam i časová náročnost a obtížnost těch projektů, kdy opravdu mohou trvat i třeba 5-6 hodin ty projekty, než je s dětmi vytvoříte nebo než je děti vytvoří. Takže je tady jedna taková věc, která je možná hodně důležitá pro učitele. A to je to, že tato učebnice využívá rozdělení na takzvané fáze. Každá fáze je charakteristická tím, že žák vlastně ukončí nějakou činnost a má na konci té fáze maličký krůček a funkční projektíček, svůj vlastní, když to budu nazývat projekty. Což znamená, že i když se žák nedostane až úplně do konce celé té aktivity, ale zůstane někde na půl a dokončil se nějakou předchozí fázi, tak v některé té předchozí fázi bude mít funkční projekt. A to je podle mého názoru strašně důležité pro ty děti, protože zrovna tady tahle oblast je typická tím, že žáky strašně rychle namotivujete, ale zároveň je můžete strašně rychle odradit. Když jim něco nejde, něčem se motají, něco prostě fakt nedávají, něco jim připadá těžké, už prostě to třeba nejde, i třeba mají 6. hodinu a prostě fakt už to nejde, tak to, co je pro ně ještě úplně nejhorší, je když prostě se nedostanou ani nikam, kde jim něco doopravdy funguje. A proto jsou ty jednotlivé projekty rozděleni na třeba na 2, 3 až 7 fází a každá ta fáze je pro učitele třeba v té příručce, já jsem tady zobrazila jenom příručku, ale i žáci mají svoje pracovní listy přesně tak, jak je to i v té předchozí učebnici, protože jsem to tolik nezdůrazňovala. Tak žáci dostanou k dispozici pracovní listy, podle kterých mohou postupovat, krok po kroku, ale zároveň se vyžaduje na začátku toho projektu právě to zamyšlení nad tím, aby si ten žák rozdělil ten projekt, aby si řekl, co je vlastně cílem toho projektu, k čemu se má dostat, aby se zamyslel nad tím, jak vlastně je nejvhodnější postupovat a co bude muset řešit. A teprve až potom by se ten žák měl dostat k tomu samotnému řešení. Je tam potom návrh i různých řešení pro učitele. Dokonce v mnoha těch projektech je i několik návrhů. Já jsem si právě tady dovolila vybrat jeden z těch jednodušších projektů,
který je zaměřený na cestování na světě, po světě. A jeho myšlenka je vlastně taková, že je takový trošku grafický projekt práce s kostýmy a umožňuje ještě jeden efekt nebo ještě jednu variantu s tím, že je připravena i mapa a zvířata, která jsou ohrožená na světě, takže to nemusí být jenom taková ta jednoduchá úloha, typicky jako mění se prostředí a kostým, ale může být zaměřená třeba i do opravdu jakoby, do biologie. A tady je právě ukázka toho, jak by mohly ty různé verze těch kroků, které žák využije, vypadat. A jsou tam návrhy, i které z těch postupů jsou třeba efektivnější, které jsou optimálnější a rozebírají i různé možnosti přístupu. To je všechno proto, aby ten učitel měl co nejvíce podkladů k tomu, aby dokázal vidět, jestli ten žák postupuje třeba správným směrem, aby dokázal, co je pro žáky úplně takové jakoby nejzásadnější, je hledání chyb v těch algoritmech. A někdy by to potřeboval i učitel rychle najít tu chybu. Takže tady ty postupy, které tam jsou, tak by měly pomoct i učiteli, aby viděl, že není vždy jedna cesta třeba k tomu, jak se dostat ke správnému řešení. Navíc tady konkrétně u těch projektů má učitel vždycky k dispozici ještě v každém kroku, a to je taky důležité říct, a já vám nastílím znova ještě další obrazovku, abych to mohla ukázat. Má ještě k dispozici jakoukoliv fázi toho projektu. Tady konkrétně, když jsem si vybrala k zobrazení ten projekt cestování, tak vidíte, že tohle už ta poslední čtvrtá fáze, kdy už je to jako úplně celé nastavené. Je to takové dobré řešení, že je to také jedna z těch možností, jak začít vůbec, tak je ukázat žákovi, že to prostředí nějak funguje. Tohle je třeba taková jako typická zvířata, dejme tomu pro nějaké kontinenty nebo pro něco takového. Pro něco takového jako kontinenty. Docela jsme se potom poprali i s tím, že Grónsko, nebo ta první verze je, že Grónsko není kontinent. A že vlastně moře také, moře a oceány jsou na tom trošku jinak. Jo? Že na začátku třeba toho projektu se i doporučuje, abyste žákům ukázali, k čemu ty žáci mají konkrétně dojít. A ne proto, abyste jim řekli, tohle je váš výsledek, ale proto takhle je zajímavé, když to bude fungovat. Takhle to má fungovat, v této podobě je to funkční. A to, jakými kroky už se ten žák postupně třeba dostane k tomu samotnému cíli, už je někdy na něm. Já třeba, když jsem některé z těch projektů zkoušela, tak jsem dokonce měla i žáky, kteří třeba se vlastně vůbec nepotřebovali vlastně ty jednotlivé fáze a dokázali si sami ten problém rozložit a sami postupovali jinými kroky, ale dostali se třeba k podobnému výsledku, nebo nechci říct výsledku, ale k podobnému typu fungování toho projektu. Takže tady ty projekty už jsou opravdu pro pokročilé využívání Scratche. Je tam docela zajímavé propojení třeba mezi předmětových vztahů, kdy jeden ten projekt je, nebo vlastně jo, jeden je zaměřený na hudební výchovu, práci vlastně, dejme tomu tak trochu s notami, což je specifické a v těch verzích toho Scratche se to hodně liší. Takže to je ještě jako docela dobré vědět. Tyto učebnice jsou k dispozici úplně komukoliv, jsou k dispozici volně ke stažení, je fajn se do nich podívat.
minimálně pro tu inspiraci toho, jakým způsobem třeba začít pracovat s těmi dětmi i v tomhle prostředí. Každopádně, když se pak podíváte třeba na přímo na tu stránku mid-scratch.edu, tak uvidíte, že tam je další obrovské množství projektů a spíše i ta druhá učebnice nabízí takový pohled na to, jak z žáky při tvoření nějakého projektu fungovat. To znamená to, že ten žák si musí vymyslet, jak ten projekt bude fungovat, musí vymyslet jednotlivé fáze toho projektu, když to řeknu, musí vědět, k čemu se dostat, jaký je výsledek a musí to udělat, co, dobře, použiju to slovo, nejefektivněji, ale spíš nejvíce optimálně. Tak, aby to nebylo řešení jenom pro jednu konkrétní situaci. Tak, to bylo asi to nejzásadnější z hlediska těch učebnic. Díky vlastně tady těm učebnicím máme i další materiály, které vznikaly, které jsou zaměřeny jak pro menší žáky, tak pro větší žáky. Že určitě někde na tu stránku e-myšlení zavítejte, abyste i viděli, co se tam mění a jak vlastně to informatické myšlení se vyvíjí dále. I třeba z hlediska těch jednotlivých aktivit, které jsou tam zpracovávány a zapracovávány. Ale opravdě, to není úplně jenom to jediné, co vlastně je v současnosti i v České republice k dispozici, anebo co je k dispozici pro rozvoj toho samotného informatického myšlení. A já bych vám teďka ještě v tom zbývajícím čase, pardon, chtěla ukázat ještě další možnosti, kde třeba začít, anebo na co se orientovat. Abych to ještě uvedla, tak programovací blokové programovací jazyky dětské, propedeutické, dejme tomu, blokové, jako je třeba Scratch nebo MakeCode, můžete využít naprosto bez jakéhokoliv zařízení nebo naprosto bez jakéhokoliv dalšího, kromě počítače už tomu prostě nic nepotřebujete. Takhle jsem to chtěla říct. Ale ten rozvoj toho informatického myšlení může probíhat i třeba prostřednictvím další zařízení. Velmi zajímavou oblastí, která každoročně, vlastně co půl roku, co chvilku se obměňuje, jsou robotické programovatelné hračky. A já myslím, že už ve svém minulém webináře jsem trochu říkala, že největší boom těch robotických programovatelných hraček je před Vánoci, takže se strašně těším, co zase prostě vyjde. Těch programovatelných hraček je neuvěřitelné množství a kdybych vám měla poradit, tak si vyberte takovou robotickou hračku, kde už za ní jsou nějaké materiály, které můžete třeba využít. Já jsem i ve svém minulém webináři upozorňovala na některé aktivní učitele, jako je třeba Patrik Kavecký, který má velké zkušenosti s MBOTy. V rámci projektu digitální gramotnosti připravil také příručku pro druhý stupeň základní školy. Obrovské kreativní úložiště, když tak pojmenuju člověka, je člověk, který se věnuje tady těm robotickým hračkám už další dobu, a to je Hanka Šandová, o té už jsem se také minule zmiňovala. A dneska bych vám k tomu přidala ještě třeba dalšího člověka, který se jmenuje Jan Juříček. Když se podíváte na to Učíme s roboty, tak uvidíte jeho vytvořenou webovou stránku s aktivitami, které přímo ve výuce vyzkoušel. Je to zase práce učitele, jsou tam jeho zkušenosti a to, co využil. A já velmi apeluju na to, abyste se fakt koukli kolem sebe, protože my v České republice máme strašné množství aktivních učitelů, kteří třeba přidávají i svá videa na různé YouTube kanály, mají svoje webové stránky, prezentují se na webu i na různých akcích.
a je strašně fajn sledovat a vidět, jak fungují a jaké mají nápady, protože tady ty kreativní učitelé jsou fakt úplně skvělí a mě vždycky strašně nabíjí energii pro další práce. Sama vůbec nevím, kde ji prostě berou. A to nejenom tady v té oblasti rozvoje informatického myšlení. Děti dost často zajímají třeba virtuální světy. Z těch virtuálních světů, které za sebou mají už i nějaké vzdělávací materiály a jsou dokonce i příručky pro vzdělávání, tak to je třeba konkrétně Minecraft. Jak já ze své praxe vím, tak žáci se dělí na dvě kategorie. Ty, který Minecraft nesnáší a ty, který ho milují. A teďka záleží jenom, v jaké kategorii se nachází vaši žáci. A je s tím tady ten robot, který pomáhá vlastně s tím programováním ve specifickém prostředí, které je dost podobné Scratchi, který se jmenuje MakeCode, tak jestli pro ně bude víc motivující anebo méně motivující než třeba jiné prostředí. Jinak ještě díky jednomu studentu na vysoké škole jsem se dozvěděla o prostředí, které se jmenuje Mindtest, které má i edukační prostředí a v některých prvcích, hlavně v té grafice, je podobný Minecraftu. Když se třeba bojíte nebo když rovnou nechcete jít do nějakého prostředí, programovacího jako celistvého, nechcete procházet učebnice a tak, tak je docela zajímavé se podívat i na nějaké možnosti, které se vám nabízí z hlediska onlineové podpory rozvoje tady toho algoritmického a informatického myšlení. Já už jsem třeba konkrétně se o MakeCode také zmiňovala a proto vám spíš ukážu jednu aktivitu Code.org, která vlastně byla vytvořena v loňském roce, v roce 2019, ještě pořád můžu říct v loňském roce. A to je celistvý kurz, který je vhodný pro děti, který je vhodný pro děti od 8 do 18 let. A mimochodem tady ty katalogy těch kurzů na tom Code.org, které jsou velmi známé třeba i díky tomu, že třeba s žáky můžete dělat jenom hodinu kódování, to je to Hour of Code, nebo že s nimi vyberete pro menší děti nějaký kurz, nějaké aktivity, tak tady to prostředí, to Hour of Code nebo Code.org je, řekla bych, celkem už známé. V loňském roce vznikl tento celý kurz, který je věnován postupně rozvoji algoritmických konstruktů, jako je cyklus, jako je podmínkám, jako je funkce, jako je práce s proměnou. A ono to sice vypadá, jakoby, že já se tady pustím ten krok, a pracuji jenom tady na tom svém konkrétní, ten své konkrétní aktivitě. Ale, já se tady ještě vydám, já budu teďka lhát trošku, jo, kolik je mi let. Ale strašně dobré je, nebo výhodné, nechci říct dobré, ale výhodné je, když žáky máte přihlášeny pod svou třídou a vidíte jejich postup. Protože i tady v tomhle žáci postupují svým tempem, postupují tak, jak by prostě postupovali sami. Někomu to jde lépe, někomu to jde hůře, někdo se nedostane až úplně na konec toho kurzu, ale, nebo na konec těch aktivit. Ale už to, že se tady touhle problematikou zabývá, tak rozvíjí na své úrovni to informatické myšlení. No a Code Combat je takové herní prostředí, dejme tomu, ve kterém už si můžete vybrat spíše textově orientované programy, textově orientované programovací jazyky, dejme tomu, jako je Python nebo JavaScript. No a co já teda úplně mám velmi ráda a pokud mi to čas dovolí, i když v letošním roce si myslím, že spíš asi nedovolí, tak pro děti je ještě mnohem zajímavější, když si mohou vytvořit aplikaci přímo na svůj mobilní telefon.
Jsou vlastně dvě takové platformy, ale které vychází vlastně ze stejného principu a jsou dost podobné. Jedna z nich, jak jste si mohli všimnout v mé prezentaci, tak se jmenuje Meetup Inventor. Ta druhá z těch aktivit, nebo z těch, dejme tomu, aplikací online, se jmenuje Tankable. A ve své podstatě je to grafické prostředí, ve kterém si připravíte aplikaci a pomocí bloků si ji potom naprogramujete. Sama o sobě by to chtělo ještě další webinář právě tady na tuhle, tady na tenhle způsob rozvoje toho algoritmického a informatického myšlení, ale jenom, abyste věděli, kde začít a co by třeba pro vaše žáky mohlo být zajímavé. No a já už se dostávám i ve své prezentaci téměř do konce, že dodržím dneska zcela výjimečně časový limit. Když se rozhodnete, že se do toho pustíte už zítra třeba, nebo už jste se rozhodli, tak bych vám chtěla dát jenom pár takových tipů, čeho jsem se všimla já u sebe, když jsem začínala. A to je, že co se mi stávalo ze začátku před těmi lety, že jsem se snažila prostě žákům dát nějakou aktivitu a myslela jsem si, že samo o sobě to něco u nich rozvíjí. Já bych chtěla tedy apelovat na to, abyste měli dopředu rozmyšlené, co chcete ty žáky naučit. Jestli je chcete naučit třeba nějaký algoritmický konstrukt, takový cyklus, nebo jestli s nimi cvičíte třeba hledání chyby, ta koncepce by měla být fakt rozmyšlená a není to jenom o tom dávat jim jednotlivé aktivity a nepřemýšlet s těmi žáky nad nimi. Když už pracujete, ať už pracujete s jakýmikoliv těmi materiály, tak si vždycky ty materiály projděte. Já vím, že to je pro toho učitele to nejhorší, že si musí projít nějaký metodický pokyn, ve kterém na začátku všude se píše cíl a potom je tam strašně moc, já se teďka omlouvám, strašně moc jakoby keců o tom všem kolem a dvě stránky, než se dostanete k té samotné aktivitě. Ale tady ty dvě stránky jsou mnohdy strašně důležité, protože ten učitel může pochopit, co tím ti autoři té aktivity nebo učebnice nebo materiálu vlastně chtěli říct a jak nad tím přemýšleli. Jak jsem říkala, tak kolem sebe máme spoustu skvělých aktivních učitelů, kteří i v této situaci, a mimochodem pro mě všichni, co tady dneska jste a pomáháte na školách třeba s realizací online výuky, tak pro mě jste všichni hrdinové, že jste ještě šli na webinář a že se vzděláváte i tímto způsobem. Tak kolem sebe máme spoustu aktivních učitelů, kterých se mnohdy stačí jenom zeptat. Oni vám pomohou, doporučí. Ty učitelé jsou velmi otevření a věřte mi, že žádnou otázkou opravdu nezarazíte. Další věc je, vyzkoušejte si to vždycky sami. Vyzkoušejte si sami naprogramovat to, co chcete po dětech. Nastavit a tam právě uvidíte mnohdy dost často, do jakých krizových situací se dostanete vy, kde jsou ty momenty, kde by to mohlo pro děti být nepříjemné, nebo kde je třeba nějaký matematický skok, nebo kde je třeba združení více příkazů dohromady. A to, co mě se třeba osvědčilo, a já vím, že je to taková hodně jako otřepaná fráze, nebojte se udělat sami chybu. Já jsem jich udělala spoustu a myslím si, že právě i tím se sami učíme, sami vidíme a když se ji nebojíme přiznat a říct, že prostě jsme tu chybu udělali, tak tím jako pro ty žáky mnohdy budeme cennější, než když budeme tvrdit, že prostě jsme nic neudělali špatně. To, co tady ta oblast informačně komunikačních technologií vyžaduje, je potom to, že i my se sami pořád musíme učit. A to už jenom slovo závěrem, jak vidíte. A moje výzva taková,
zkusme se sami vzdělávat, ať víme, jak je to těžké pro ty děti. Jeden z těch kurzů, který vznikl i v rámci těch spousty materiálů v projektu, kterému se zkráceně říká PRIM, je přímo MOOC, to znamená takový velký kurz, který je zaměřený na čtyři základní části toho rozvoje informatického myšlení, to je kompozice, vzory, algoritmus a abstrakce. Postupnými kroky se tam dozvíte na praktických ukázkách, co to znamená algoritmicky myslet. No a to, co je docela důležité vědět, že jsou i další prostě třeba celosvětové aktivity, celosvětové otevřené online kurzy, jako je třeba edX, a že i v České republice se mnohé firmy zabývají tím, že se snaží ty učitele naučit pracovat s různými technologiemi. Konkrétně třeba Microsoft nedávno, teda aspoň pro mě, já jsem ji zaznamenala nedávno, připravil stránku, která se jmenuje Škola na dálku, která se teda ne vždycky věnuje jako informatickému myšlení, ale je to pomoc pro ty učitele v současné době, tak jsem si řekla, že to tady i zmíním. Včetně metodického portálu, různých YouTube kanálů a i to, že jste tady, tak víte, že existují i různé záznamy webinářů a na tom se něco zastavit, vyzkoušet, tak na tom jsou přesně tady ty platformy jako zajímavé a ta multimediální forma je dneska opravdu významná pro člověka. Tak, omlouvám se, že jsem trošku přetáhla. Já vám děkuju za pozornost, že jste to se mnou tady tu 15 minut vydrželi a teď je vlastně prostor pro vaše dotazy. Určitě také pro třeba inspirace pro další účastníky o třeba aktivních učitelích, aktivních webových stránkách, na které jste třeba i sami narazili. Tak, co se týká, já jsem se teďka četla dotaz, co se týká střední odborné školy, tak podle mě strašně moc záleží na typu té střední odborné školy. Pokud je ta střední odborná škola zaměřena spíš jako elektrotechnicky, technicky obecně, tak si myslím, že je důležité přejít už, já to teďka nazvu dost neodborně, ale k textovým programovacím jazykům. Pokud ta škola je jiného charakteru, tak si myslím, že i ve Scratchi, i třeba v tom MakeCodu, který už je částečně textový, jdou dělat velmi zajímavé věci i pro žáky na středních odborných školách. Ozvláště je tam docela zajímavé taková animační prostředí, kde vlastně vy můžete vytvářet celou animaci a to už úplně třeba někdy není jakoby pro malé děti. Takže za mě si myslím, že pro střední odborné školy by se mohlo hodit i to prostředí blokové. Že za mě si nemyslím, že byste tam nenašli aktivity. A když se podíváte do těch projektů ve Scratchi, tak uvidíte, že mnohé z těch projektů rozhodně nemohly dělat děti na základní škole. Jo? Že stačí jenom vyvážit tu složitost a to, co do toho chcete dát. Tak doufám, že jsem odpověděla. Pokud máte ještě další dotazy, tak určitě se ptejte. Nebo třeba další tipy, jak už jsem říkala, čím byste chtěli přispět i k tomuto webináři. Já si nedělám vůbec iluze, že vím úplně všechno. Naopak bych chtěla apelovat na to, že to, co jsem vám tady ukázala, byly takové jenom střípky z toho, co je pro ten rozvoj informatického a algoritmického myšlení pro druhý stupeň základní školy možné. A
Proto se fakt inspirujte. Ano, ten web vlastně pro e-myšlení byl zmíněn už zde na začátku. Já jsem i říkala, že tady v té spodní části máte umístěný přímo i ten odkaz. A i z toho jsem právě hodně tady ukazovala dneska. Nebo ne, já jsem hodně neukazovala, ukazovala jsem ten princip, jak fungují ty učebnice. A říkala jsem, že i vlastně je tam spousta dalších doprovodných materiálů. Určitě na něj zavítejte. Děkuju. Karel má spoustu podob. Dost těch podob je i v současnosti hodně moderních. Hodně teda oldschoolových, to znamená, že narazíte i na Karla, který se třeba používal před těmi 15 lety. Já bych úplně neřekla, a teďka si možná budu trošku jakoby, ale vlastně se nebudu protiřečit. Za mě není vůbec důležitý ten prostředek, kterým tu žáky učíte, ale ten způsob toho myšlení vlastně. Jo? A Karel je jeden z takových těch programovacích prostředí, který byl na začátku velmi úspěšný a ve své podstatě taky musíte v něm řešit problémy, sice jiného typu a jinak algoritmicky, ale dostanete se i k těm konstruktům, dostanete se k cyklům, k podmínkám a tak dále. Takže já bych jako třeba Karla jakoby nezahazovala. Musím za sebe říct, že pro žáky tady tohle prostředí není úplně atraktivní. Jo? Že ty žáci jsou asi jinak nastaveni už v současné době. Takže spíše tady jde o tu motivaci žáků pracovat s tím prostředím. Asi takhle. Ano, ta inovace... Jo, tak abych to teďka řekla nějak postupně. Ta inovace rámcových vzdělávacích programů je v běhu i do základního vzdělávání a uvažuje se tam, já teda nechci úplně mluvit za ministerstvo a vlastně ani za ty lidi, kteří to připravují, kteří mají na starosti, ale uvažuje se tam s rozšířením minimálně 3 hodin na 2. stupni a 2 hodin až 3 hodin na minimálně, teďka říkám, na 1. stupni. Ta ideální varianta je opravdu, jo, a to bych ještě mohla říct na konec, abych teda podpořila ještě to, co jsem říkala o té webové stránce e-myšlení. A to, když se podíváte totiž na to e-myšlení, tak já jenom se tady rychle přepnu někam jinam než to. Když se podíváte na to e-myšlení, tak tady přímo v těch vzdělávacích materiálech je dokonce doporučené modelové ŠVP pro školy, které se třeba té změny bojí, anebo i těch, kteří se té změny nebojí. A tam se přímo už počítá s nějakými časovými dotacemi. Jak to nakonec ministerstvo, jestli to v tuto chvíli už vyhlásilo, tak to vám teda úplně neřeknu, ale tady už se s těmi změnami počítá a pro ty školy, které se budou bát, tak je tady připraven i modelový školní vzdělávací program. Jo, takže to je ještě k tomu doplnění toho, jak to vypadá s těmi změnami. Za sebe vám můžu říct, že ta informace, která v tuto chvíli je, ale já nevím, jak je úplně aktuální, asi 2 měsíce, tak ten ideální stav je, že vlastně od toho příštího roku školního by se teoreticky mohlo už jakoby něco změnit. Ale já už 5 let doufám a už někde jsem úplně jako taková negativní, ale tak doufám dál, no. Budu doufat dál.
nejsem úplně jako z té oblasti lidí, kteří to tvoří a kteří k tomu mají blízko, takže to asi budete muset potom požádat někoho jiného právě tady tu radu. Ano, k tomu bych vám mohla pouze říct to, že jeden z velkých zastánců lidí, kteří se snaží opravdu s tím něco dlouhodobě dělat, přestože prostě ministerské aktivity jsou někdy jako proti, když to takhle řeknu, tak říká, že i na to současné RVP je možné dělat nové aktivity, že záleží vlastně jenom na pohledu toho učitele informatika. Za sebe ale musím říct, že ten pohled by už konečně mohlo být vidět i z hlediska toho ŠVP, z hlediska toho RVP. Tam budou ještě určitě jiné změny, a to právě i v oblasti digitální gramotnosti a zřejmě i pro další obory se tam snad něco změní. Tak, já počkám ještě na poslední dotaz, přání, po případě stížnost třeba, protože nám odbyla 18. hodina, takže bych vás nechtěla déle zdržovat. Ano, já poprosím svoji skvělou technickou podporu, jestli by poslala prezentaci do Čechtu. A pokud dneska, pokud nemáte již tedy žádné otázky, tak já vám moc krát děkuju za přítomnost na mém webináři. Držím vám palce, abyste nebyli negativní při tom, když se vám nepovede nějaké začlenění, nějaké technologie nebo nějakého způsobu rozvoje informatického myšlení, ale pojďme změnit to myšlení v té informatice a pojďme se na to podívat jiným způsobem. Jinak totiž nedocílíme té celkové změny. Děkuju vám ještě jednou moc za pozornost, mějte se krásně a buďte zdraví. To je to jediné, co vám v této době mohu za sebe popřát. A buďme pozitivní, přesně tak. Naschledanou.